holky a kluci, dneska si připravíme snídaní, bude to domácí granola a bude nejenom chutivě perfektní, ale dodávám energii na celý den, protože snídaně to je nejdůležitější jídlo dne. Granola jsou vlastně zapečené ovesné pločky a ta naše bude chuťově výborná a na rozdíl od té kupované nebude obsahovat nadmíru cukru, glukózou, fruktozový syrup a škodlivé tuky. Na přípravu granoly budeme potřebovat obyčejné ovesné vločky, sušené ovoce, já jsem zvolila rozinky, brusinky, ale mohly by být čvestky, meruňky, zkrátka podle chuti, ořechy, já mám vlašské, dále mandle, je lepší je nalámat nebo nasekat na menší kousky, semínka, například slunečnicová, dýňová, dosladíme to cukrem, můžete použít třtinový cukr, můžete použít i klasický bílý cukr. A nebo tady to hnědý je kokosový cukr. To je naprosto skvělá věc pro sportovce, protože nezvedá příliš hladinu cukru v krvi. No a to všechno smícháme s tukem. Buď může být panenský kokosový tuk, který snese vysokou teplotu, anebo jakýkoliv tuk určený na tepelnou kuchyni. Malinko do toho dám špetku soli, protože sůl je zvýrazněna chutě a můžete použít z kuřici, ta hodně zahřívá, takže ta by byla zvláště vhodná v zimě. K ovesným vločkám přidám vlašské ořechy, mandle, semínka, cukr, půjdeme ten kokosový, promícháme, olej, dáme víc, aby to bylo promaštěné. Pořádně to promícháme a sušené ovoce přidáme až do upečené granuly. Na plech nebo na pekáček si dáme pečící papír, přesypeme směs. Směs dáme péct do předehřáté trouby na 160 stupňů. Tak během pečení několikrát zkontrolujeme a promícháme. Do upečené směsi přimícháme sušené ovoce, v našem případě brusinky a rozinky. Tak teď vám ukážu, jak si nachystat snídaní. Na to si dáme jogurt. Ideálně bílý jogurt. Tak, ozdobíme ovocem. A můžeme klidně zase ještě posypat semínky. Granoly jsme si připravili mnohem více, než potřebujeme na jednu snídaní, takže si ji uchováme ve sklenici, budeme ji mít mimo lednici a můžete ji použít kdykoliv na snídaní anebo ji darovat někomu jako dárek.